AVE je společensky a ekologicky odpovědná společnost. V rámci své ESG strategie hledá nová, udržitelná a inovativní řešení v oblasti nakládání s odpady. Reagujeme na aktuální situaci na trhu a postupně zařazujeme do našich provozů elektrická vozidla a instalujeme fotovoltaické elektrárny, abychom efektivně využívali obnovitelné zdroje energie, šetřili přírodu i finance. Důležitým faktorem je také plnění legislativních podmínek pro podporu nízkoemisních vozidel ve veřejných zakázkách. Představujeme vám elektrické vozidlo AVE na podvozku Renault s nástavbou SEMAT 21 metrů krychlových. Jde o první plně elektrický svozový vůz ve flotile AVE o celkové hmotnosti 26 tun, který je poháněn dvěma synchronními motory s maximálním výkonem 370 kW. Mezi další přednosti vozu patří například kabina se sníženým nástupem pro posádku, pneumatické pérování všech náprav, jízdní asistenti. Ještě větší bezpečnost posádky zajistí vícekamerový systém pro monitorování pohybu, především v zadní části vozidla. Dojezd vozidla je až 140 km, což plně postačuje na běžnou svozovou trasu. Doba nabíjení vozidla z 20% na 100% je 8 hodin. Automatický vyklápěč Celer 2322 je připraven pro instalaci vážního a identifikačního systému pro sledování doplňkových provozních dat svozu odpadu. Rozdíl v provozování plně elektrického a dieselového vozu je patrný na první pohled, nebo snad poslech? Do naší nové elektrorodiny patří také elektrický, lehký nákladní automobil Goupil G5e s průměrným dojezdem 80 až 100 km. Již 3 roky pomáhá s rozvozem materiálu při blokovém čištění na našem pracovišti ve Františkových Lázních. Využívá se dále na svoz odpadkových košů nebo třeba úklid stanovišť separovaného odpadu. Kromě úsporného provozu je výhodou nízký nástup do kabiny a tichý a čistý chod v centru lázní. Osobní automobil Hyundai e-Kona s dojezdem až 480 km je prvním zástupcem v kategorii plně elektrických osobních vozidel. Elektrický skútr a elektrokola jsou významní pomocníci pro dispečing na naší největší komunální zakázce v Praze, kde pomáhají hlavně při kontrolní činnosti. Šetříme přírodní zdroje a myslíme udržitelně. Na střechách našich provozoven v Praze, Kolíně, Jindřichově Hradci a Františkových Lázních jsme instalovali fotovoltaické panely s výkonem od 66 do 94 kW. Elektrárny vyrobí celkem 295 MWh a ušetří celkem 120 tun CO2 ekvivalentu. Instalací fotovoltaických elektráren snižujeme nejen emise skleníkových plynů, ale šetříme také finance. Přijetí udržitelných řešení je klíčové k zajištění dlouhodobé odolnosti a úspěchu skupiny AVE. Chráníme životní prostředí a jsme dobrým sousedem v místech, kde působíme. Čistá budoucnost je společný cíl.